Jde o názornou výukovou pomůckou pro zkoušku z lyžování v rámci základní školy horské služby. Ta je součástí systému vzdělávání nových adeptů, budoucích dobrovolných členů horské služby. Podstatou přezkoušení je ověřit schopnost ovládat lyže v jakémkoliv terénu a při různých rychlostech. Lyžař musí předvést jistou a bezpečně zvládnutou jízdu s regulací rychlosti a správnou reakcí na vzniklé překážky. Základem každého lyžařského stylu vždycky bylo a bude správné postavení lyžaře, tedy optimální umístění těžiště. Video upozorňuje na nejčastější chyby dané právě nesprávným postavením těžiště a ukazuje cvičení na jejich odstranění. Lyžař by se měl snažit, aby jeho těžiště bylo ve stoje co nejvíc nad středem lyží. Správné postavení lyžaře umožňuje nejefektivnější projetí oblouku. Důležitým faktorem je šířka stopy, která by měla korespondovat se šíří ramen. Holeně se snažíme držet v každé fázi oblouku rovnoběžně. To nám pomáhá k rovnoměrnému zatížení obou lyží. Přílišný záklon nebo předklon vede k posunutí těžiště mimo střed lyží. Tím pádem dochází k přetáčení nebo naopak k nedotáčení lyží v oblouku. Při dlouhém oblouku dosahujeme vyšších rychlostí, přesto lyžař musí mít neustále kontrolu, jak nad lyžemi, tak nad samotnou rychlostí. Při dlouhém a středním oblouku dochází mezi oblouky k pozvolnému a plynulému přenosu váhy z jedné lyže na druhou, přičemž na vrcholu oblouku by mělo dominovat zatížení vnější lyže. Zásadní je dostatečné zalomení těla, kdy se snažíme udržet horní polovinu těla co nejvíc kolmo ke sjezdovce. Všechny síly působící na lyžaře musí být v rovnováze, aby nedošlo k pádu. Náklon do oblouku proto vždy volíme v závislosti na rychlosti. To znamená, že v malých rychlostech náklon nepřeháníme. Zahranění začíná od nejmenších pohybů v kotníku, pak se přidávají kolena a nakonec i samotná pánev. Na mírné a dostatečně široké sjezdovce dokážeme celý oblouk vyjet po hranách. V ostatních případech využíváme přismíknutí při přechodu mezi oblouky. Pro nácvik správného postavení trupu lyžaře a zatížení vnější lyže je několik cvičení. Každé je zaměřeno na jinou část těla a jeho postavení. U většiny cvičení se snažíme docílit správného zatížení vnější lyže, dále správného zalomení těla v pase nebo správného postavení ramen a zápěstí. V základním sjezdovém postoji se snažíme držet všechny osy rovnoběžně. Špičky lyží, kolena, pánev, ramena a zápěstí. Tím docílíme ideálního frontálního postoje. Horní polovinu těla se snažíme zafixovat. Oblouk tvoříme tedy pouze dolními končetinami a lehkým vertikálním pohybem. Při krátkém oblouku by jízda lyžaře měla vypadat dynamicky. Oblouk je tvořen spodní polovinou těla, naopak horní polovina těla vytváří jakousi protiváhu a působí statickým dojmem. Hlavním cílem krátkého oblouku je neustálá kontrola nad lyžemi a regulace rychlosti, která se obzvlášť uplatní při jízdě za stížených sněhových podmínek na strmých svazích nebo v hlubokém sněhu. Oproti dlouhému oblouku je vhodné používat aktivně hole a rytmicky si je zapichovat před nasazením oblouku. I pro správnou jízdu v krátkém oblouku existují cvičení, která jsou zaměřena převážně na fixaci horní části těla, paralelní vedení lyží nebo správné vyjetí oblouku.
Jedná se o kombinaci dlouhého a krátkého oblouku. Nejdůležitější částí je samotný přechod z dlouhého do krátkého oblouku, kdy během 2 až 3 oblouků musí dojít k výrazné redukci rychlosti a trajektorie. Tento manévr je velmi náročný pro správné předozadní postavení těžiště. Při jízdě v bránách je lyžař nucen projíždět oblouk podle předem určené dráhy mezi tyčemi. Dále je nucen měnit frekvenci a rytmus své jízdy. Velmi důležité je správně a včas nasazovat oblouk. Sportovní nebo závodní jízda pak musí být dynamická a přitom plynulá. Včasné nasazení oblouku je důležité k nájezdu do další branky, k vytvoření dostatku prostoru. U přejezdu přes terénní nerovnosti nebo při skoku je nejdůležitější ve správný moment přenést své těžiště co nejvíc dopředu. Tím dojde ke sklopení špiček lyží a k plynulému dopadu. Ke stlumení skoku si, kromě samotného přikrčení celého těla, můžeme taky pomoci rukama, a to tak, že těsně před odrazem ruce zvedneme nad hlavu a při odrazu je dynamicky sklopíme před sebe. Lyžařské styly se mění a vyvíjejí. Adepti i členové horské služby by měli v rámci svého vzdělávání tyto trendy sledovat a neustále se zdokonalovat.